Nahlas je totiž opakem potichu. Potichu. Nahlas! Jste všichni připraveni? Prší, prší, jen se leje, kam koníčky pojedeme. Ještě víc pojedeme na luka, bez vád, až kukačka zakuka. To bylo skutečně báječné a hlasité. Úplně jsem ten obrovský liák, kterým se s rachotem řídí obrovští divocí koně, slyšel. Ale kukačky taky.